Card Hit Point Master Saneb, nejlepší tuzemská liga a to nejkvalitnější český League of Legends, který jsme schopni vyprodukovat. Dneska pokračuje rovnou 8 zápasů, super kolo, takže Proky, já tě tady vítám po dlouhé době, tvoje premiéra teďka v létě tady u nás pěkně ve studiu, jak se těšil, hlavně na mě teda, a jak vidíš dnešní zápasy? Já jsem se těšil hodně, samozřejmě, takový to polehávání na pupku a popíjení cidru, tak to je příjemný, ale tady v Svitavské fabrice se nic nevyrovná, takže jsem se těšil hodně. Dnešní zápasy, není tam nic, těšil na mě, to jsi neřek. Úplně, no to jsem jako vynechal tak jako záměr. Aha. Každopádně, na ty zápasy jsem se těšil, není tam zápasy. Úplně něco, co by mě trklo do oka, ale myslím si, že všechny mají takovou jako potenciál, že by mohly být fajn, fajn sledovačka. Takže já se na to těším a doufám, že se nám tady týmy předvedou. Já taky. Já se taky moc těším na dnešní týmy a na dnešní skvělý komentář. Dnešní úvod bude Sinners proti Nyquelis, kde teda i ne, vypadají jako docela dobrý tým, překvapili asi hodně lidí a se skóre 2-2. Tedy teď budou bojovat se Sinnersti, samozřejmě pořád 4-0, ale párkrát už klopítli. A na jednom turnaji, který se vlastně ještě děl v mimo sezóně, tak Iné vzali Sinners v BO3 do 3 map, první hru, dokázali vyhrát. Mike Perevej tam několikrát se svým Kerenem solo killnul Garpa. A já se budu těšit, co tady Taylor vymyslí za šílený draft, protože proti Sinners to musíš hrát opravdu zajímavý picky. Xin Zhao jako first pick, obrovská priorita pro tohle z toho early game hrdinu, se kterým se dá samozřejmě výborně kajtit. Je tady Karma Ezreal, takže trochu pouku, trochu kajtu. Je tam ještě pořád ale Lulu, což je taky momentálně jeden z těch nejoblíbenějších čempionů, ale Iné, ti půjdou full engage, Sinners, ti půjdou full kite. Jo, tak Sinners u nich sleduju dlouhodobě, že právě na toho Xina mají asi největší možná prioritu z těch CZSK týmů. Dřív to bylo, že jenom že se to vlastně pikovalo do Rambla, teďka už mě to přijde, že se ta jeho priorita čím dál víc stupně. A obecně mi přijde tenhle ten pick fakt super, takže Sinners chápu, že ho řadí takhle vysoko. Na druhé straně ne, bavili jsme se o tom, že v tomto zápase jsou sice outsideri, ale překvapili hned několikrát. A kdybych se na ten tým podíval před sezónou, tak bych vůbec nečekal, že budou takhle držet krok s těmi nejlepšími týmy. Dobře, tak ty jo, tak ty jsi to čekal, ale mě no, teda kluci... No, nečekal, byl jsem na srdním místo, ale samozřejmě dva kluci, jak jsou moji bývalí spoluhráči, takže věřím, že trochu talentu jsem v nich ještě přenechal a že to Esko s Dinrokem budou smurfit. Nebudou to mít jednoduchý, ale souhlasím s tebou, opravdu Iné jsou velký překvapení a kluci míří na top 4, chtějí dát určitě playoffs, ale vypadá to, že to nebude úplně nejjednodušší cesta, porážka Sinners a tenhle cenej bod by se jim rozhodně hodil. Rozhodně. A viděl si dokonce, že Iné se v životě, no, v historii naší ligy, tak nedostali do playoff. No to vím, no. No to by byla samozřejmě... To je něco jako XL Felicí. Velký úspěch určitě pro tuto organizaci, zatím mají našlápnuto samozřejmě dobře. A já jim taky přeju, aby jim to vydrželo, protože mě opravdu sympaticky překvapili a myslím si, že pokud dokáží zahrát na svoje maximum, tak všichni hráči tam dokáží právě udržet krok i proti tak silnému týmu, jako jsou právě Sinners. OK. Tak, je tady jeden engage nástroj v podobě Leony pro Blue a Ordo na Silesovi, neoficiální Penta, 1v5 čistka, to doufám, že si rozhodně viděl, Proky, protože to stálo za to, Ordo tam byl trošku okraden, Riot Games, opravdu chybilo, já bych řekl, že třeba půl vteřiny na ten třetí kill, aby to nebyl double a triple, ale opravdu to byla solo Penta, kterou si tady, tady Ordo našel, ale Staník! Nepůjde hrát Yoneho, nepůjde hrát Yasuo ani Irelku, žádnej z jeho crazy picků, ale bude to ještě něco šílenějšího a máme tady LeBlanc od Staníka. OK, hele, Sinners mají skvělý draft, Sinners mají přesně to, co chtěli. Garp bude mít prioritu, je domílý čempiona. Xin Zhao, neskutečně silný hrdina, Ordo na svým comfort picku a samozřejmě botlane, to tady bude weak side pro oba týmy. Otázky ale kolem čeho teda Sinners budou tolik hrát, jestli to bude opravdu hlavně Ordo, protože je na topu je Karma, na botlane je Ezreal, no ale jiné ti můžou hrát kolem LeBlanc, kolem Seta, která samozřejmě na Staníkovu LeBlanc se těším a pokud jako na někoho
si v tomhle zápase koukat, tam dokonce zvolený Ignite, tak to bude Staník. Garb hraje Ignite taky. Mm-hmm. Otázka je, jestli se nám to jenom neukázalo, protože někdy to trošku blbne, anebo hraje Spellbook na top lane, což by samozřejmě bylo asi pochopitelnější, že hraje Ignite místo teleportu, to většinou top laneři nevolí, anebo to bude Ordno vyslaný na top lane s Simsilesem a Garb bude hrát na midu svoji karmu. To je samozřejmě taky možnost, Garpa už jsme viděli, tenhle ten split jednou na karmě. Mně se hodně líbila ta Leona pro Blue'a, protože většinou hrál spíš takovýho pomocníka pro Pioka, i proto podle mě Piok teďka vypadá tak, jak vypadá, opravdu se mi hodně líbily jeho hry. V podstatě všechny 4 zápasy odehrál naprosto famózně. A teďka je naopak tím hlavním engagem. Mně se to líbilo, když jsem ho sledoval, právě jako ten primární engage, a myslím si, že pro Sinners to může znamenat. Pro Sinners si myslím, že to může znamenat, že ta hra bude o něco čistější než obvykle, pokud se jim samozřejmě bude dařit ta early game a tak. Ale obecně ty jejich hry nebyly třeba tak čistý na to, že mají 4-0 oproti třeba Esubě. Takže jsem zvědav, jestli právě třeba ten pick Leony, jestli jim dovolí být třeba trošku jistější v těch engagech, v těch fightech jako takovejch, to samozřejmě uvidíme. Tak, Proky, dáme si na závěr predikci a můžeš mi teda říct, který draft se ti líbí víc a kdo si teda myslí, že to nakonec urve? Těžký rozhodování, popravdě mně se asi víc líbí kompozice Sinners, i když jako jiné tam mají hodně toolů a osobně jsem zvědavej na právě LeBlanc od Staníka. Ale to samozřejmě uvidíme, jak to vlastně celé proběhne. A nejsem úplně fanoušek toho, aby Garb byl tou weak side, když neměl úplně třeba tak zářivou sezónu, jako v té předchozí. Počkej, teďka jdeme rovnou. First Blood, hned na začátku. Berou Sinners, takže nejlepší start, jaký tady favorité mohli získat. No jo, Sinners tady nachytávají Jeska, který se vydal samozřejmě do svého keře, ale ono, pokud máš nějaký tyhle tendence a děláš to často, tak jsou týmy schopný to přečíst. My už jsme to mohli vidět jednou právě v Hitpoint Challengers, kdy byl připravený invade z Rel, která obešla celou topside, protože právě její soupeř často chodíval do topside Tribuša, bylo to prostě zakalovaný a přečtený. To se teď daří i pro tým Sinners. Je to karma, která začíná s Dark Sealem a s jedním pouštem navíc, což je nepříjemný, ale pořád to karma. Jo, jakoby není to ten Silas, není to Ezreal, kteří by potom mohli vzít hru na své záda a jo, jeden kill je dost nepříjemný, je to rovnou 5 kilo. Pro tým Sinners ale pořád se z tohle jiné můžou dostat. A co týče draftu, tak se líbí mnohem víc, líbí se mi takhle. Favorizuju draft týmu Sinners, ale líbí se mi, co si prostě vzali i ne, protože je to hodně sympatické. Jo, tím asi souhlasím. Já bych řekl, kdybych se podíval na ty jednotlivé piky, že... Promiň, Honzo, nerozumím ti úplně. Každopádně, mně se líbí, jakým stylem tady začínají právě Sinners, protože ti teďka mají samozřejmě dobrou pozici k tomu, aby tady tu sérii výsledků ještě prodloužili. Každopádně, to, o čem jsem chtěl mluvit, tak je samozřejmě Esko, který si zvolil jako první nákup botu a do toho Clans, což je samozřejmě jako nutnost proti třeba té Leoně. Máš tam i Staníka, který ti mu třeba může pomoct nějakými roamy z midlane. Nevidíme tam ten Spellbook, protože nebyla ta volba tentokrát, kterou si třeba ty čekal. No ne, já jsem viděl, že tam byl Ignite a ono se jenom v tom pickbanu nezměnil Summoner. Takže já jsem říkal, že by to mohl být Spellbook, čistě teoreticky, kdyby měl Ignite na topu. Ale vzhledem tomu, že má teleport, tak je to úplně v pohodě. Ale pokračujeme tedy dál v duelu Sinners proti jiné kvále s Lian. Zkusí ganknout botlane, je tady Scuttler a potká se s Dinrokem. Kdo koho spatří dřív, je to Dinrok. No ale tady už se flashuje dopředu na Hondu Tolce. Piok, izolaci 2v2, čistě bez junglera získává kill. Esko by to ještě chtěl tradenout, ale Blue hned flashuje dopředu. Esko to ale zvládá tancovat, jeden autoatak. A Esko
zvládá přežít. Utíct do bezpečí, je tady Dinrock, aby SK pokryl. Ten má dost poušnů. Ve své kapsičce všechny aktivoval. SK nechce jít do báze. Ale Piok bude dál tlačit. Lian získává botside z Cutlera. Moje otázka je, stíhá vzít i toho topsideovýho, nebo to Dinrock zkusí, půjde tam. A Lian tedy půjde do své botside. By mělo být dost pravděpodobný, ale Sinners s výbornou 2v2. No, hlavně to ti přidává teďka na síle. Můžeš lépe potom prioritizovat ty draky, které samozřejmě pro Sinners budou tím klíčovým targetem, který může přijít. Tím, že teďka Sinners vlastně v izolaci 2v2 takhle skvěle zvládli a málem ještě získali ten kill na Eskovi, tak jsou v nejlepší pozici, pořád pokračují a zatím to vypadá opravdu od nich parádně. Otázka je, jestli s tím dokáže zamíchat nějak třeba Dinrock, třeba Staník, kteří by mohli samozřejmě roamovat po mapě, pomoct svým spoluhráčům. Blue tady je dokonce na top lane a Mike vypadá to, že o něm nebude tušit. Blue jde dopředu se svým hexlashem a donutil Mike'a flashnout pryč. Je dost velká pressure zatím od Sinners. Je tady líťo, necelé, 900, 800, samozřejmě záleží, kdo kdy lázit na miniona. No, ale Sinners tady dost tlačí, týče scalingu, tak asi bude hodně záležet i jaká bude soula v téhle hře na základě toho čistého poškození, řekl bych, že obou týmům. Sinners zde se trochu víc, asi udělá Ocean, či právě ta Infernal, naopak i ne. To je asi úplně to stejný, tam si myslím, že Infernal by byla docela pohádka pro Gina LeBlanc. O, Staník se ale flashne pro Orna, tohle by měl být solo kill a taky to tak je. Staník to tady hraje na perkse proti RNG a už nám to začíná. Staníkova LeBlanc, jojo, na to se kouká opravdu moc pěkně. No, Orna dokonce měl flash a divím se, že se ho nerozhodl využít ještě předtím, než tam přišel ten final damage právě od Staníka. Ale samozřejmě dobrý play od midlanera týmu jiné, protože tohleto jeho tým potřeboval opravdu hodně, opravdu jako sůl, aby on se dostal dopředu, aby on mohl potom ovlivnit tou mapu a dodal trošku síly právě pro kompozici jiné. Orno se tady naportil zpátky. Pojďme se ještě jednou podívat, co se vlastně na té midlane stalo. Orno neměl úplně moc many, takže tam bylo jasné, že nepůjde do nějakého full 1v1. No a Staník se tady pustil dopředu. Potom asi musel dobře využít Ečko a samozřejmě Ignite, ten mu hodně pomohl. Ale Orno tohleto očividně vůbec nečekal, takže dobrá práce od Staníka tím, že Včknul dopředu, tak potom třeba Orno už nečekal, že by tolik damage právě jeho LeBlanc mohla vyprodukovat. Ale mu se to povedlo, takže dobrá práce. Teďka ale Sinners berou toho draka, no, Dinrock musí flashovat. No jo, Orno, hnedka síle, účko, právě od Volibera, Piok. Spolu s Bluem znovu zabije Hondu Tolce. Tonda tady umírá na Ignite, takže to není alespoň kill pro Pioka. Mike Pervade po té V1 chce znovu solo killnout Garpa. Mezi těmihle top lanery je určitá rivalita, ačkoliv Garpa jsme považovali jednu dobu jako nejlepšího top lanera, kterého tady máme, a já bych to upravil. Za mě nejlepší top laner v lize je Velkom, ale nejlepší weak side top laner bude potom Garp. A otázkou je, jestli třeba je to právě taková ta určitá strategie posílat Garpa třeba na ty Sejony, na Karmy, ne na ty úplně carry matchupy a šetřit si samozřejmě tu jeho sílu do pozdějších fází celé vlastně ligy. Ale ta botlane je stomp! Ta botlane je fakt jako přejezd. Piox s Bluem neustále tlačí, zabíjí Jeska, jde na jeho mu tím XP a farmu. Blue hraje opravdu výborně, přesně jak si zmínil, na engageujícím supportovi. Jo, Piox zaplatil teď životem, ale ta je jenom kill pro Volibera, to vůbec nevadí. Teda pro Volibera, pro Nautila. To opravdu nevadí, ale jiné, ti teď alespoň jdou ukrást Lianovu blue buff. Staník dostává tady donate a hodně zdrojů od svého týmu. Já chci vidět LeBlanc, která může začít běhat po mapě. Gar má svůj flash, Staník tedy běží směrem k midlane. A je teď potřeba, aby Staník využil ten solo kill, který se byl schopný sebrat. Aby ty zdroje, které pro něho jdou, tak byly zužitkovány na maximum. Dinrock teď najde Garpa, to by možná mohl zkusit vyvenčit, nemá svůj flash, ale Garpo má.
Gar by se měl být schopný dostat do bezpečí a ani ho nemusí používat. Mike Pervade nemohl naflashovat, ale nemohl jít pro follow-up. Sinners instantně začínají na základě pohybu jejich supporta a na základě toho, že Piok je na midlane. Rift Heralda, to už byl druhý neutrální objektiv. Je to tak, tady dobrá rotace právě od týmu Sinners, tam vlastně Ina ani nemohl jít dál, Garpovi třeba ten flash, pozor. No, Garp je tady na procházce a tohle Garpa bude stát život. Může tady být, ale může tady být zakalovaný, že Dinrock používal svůj smite na slow proti Garpovi. Tenhle flash do zdi jsme ale viděli. Flashovat musí ale Ilian, Staník, teď bude v problémech, ale má tam své distortiony. Tady přichází Esko a Blue musí flashovat. To poškození je hodně a nádherná dredge line, znamená kill pro Eska. Lian je ale hodně silnej Zinzao, máme tady teleporty dozad. Piok začíná kajtit a Mike Pervade se připojuje do fightu. Sinners teď trochu klopítli, to stejný i ne, ale je tam Herald. Killy šly na obě strany a proky, co jsme to teď mohli vidět? No, mě překvapilo, že Garp se tam nakonec nechal odchytit, protože jsme ho chválili za to, jakým způsobem dokázal utéct tomu genku, ale potom chtěl očividně vytvořit právě prio na své lince, aby jeho spoluhráči mohli vzít v pohodě toho Heralda. Potom se tam stal obětí, právě pokud se nemýlím, Dinrock a Sondou Tulcem, kdy ho usmrtili. No a potom ten follow, který přišel na midlane, tak podle mě Iné hodně svědčil, protože tam byla řada spálených summonerů ze strany Sinners. Sice kill za kill, to nevypadá prosím zas tak špatně, ale řekl bych, že vzhledem k tomu, jak se ta hra doposud vyvíjela, tak je to pro Iné docela dobrá náplast. A samozřejmě na to můžou stavět. Navíc se podívej na tu botlane, i přesto, že Piox s Bluem tam tlačili v podstatě neustále a získávali jeden kill za druhým. Tak Esko se alespoň drží, co se týče té farmy, dokonce 20 CS teďka pro něj. Takže ta výhoda, co se týče goldu, určitě nebude zas tak žavá. Teďka se na to podívej, že jsou tam jenom 300 na to, že Piok právě ukořistil takovou porci goldu díky těm killům, tak si myslím, že i s tímhletím ještě dokážou docela dobře pracovat. Na druhou stranu Piok hrál hodně pro tým, rotoval i do midlane. A na základě toho samozřejmě trošku ztratil, což to není tak hrozivý, jak to vypadalo, je to 12 CS, což jsou dvě vlny a jeden ku jednomu plátu. Blue už má svůj level 6, Esko má ale svůj clan. Staník se teď znovu pouští do Orna, je tady Ignite, ale Staník by se chtěl Orna nejspíš jenom trochu napoukovat. Přece jenom on Silas má to sustainu požehnaně, Staník zkouší dál jeden distortion za druhým a dostává Orna na range. Toho svýho Ignitu, no ten all-in, no ve chvíli, co tam bude Electrocute, tak bych se nedivil, kdyby Staník skočil dopředu, ale Orno věděl o Dinrockovi. Teď ještě používá svůj dash dopředu, tady stun od Dinrocka, vypnutá věž a jdeme si pro to, tady je ten Ignite a Orno by měl dotikat. Dobrá práce od Inae, ale Dinrock tam jako clearoval tu vardu. Tohle Orno viděl a o tomhle teda měl podle mě vědět. No, Sinners otvírají Heralda alespoň na botu, aby se podělili o pár plátků. 160 pro Pioka Iliana, dohromady tedy 320 goldů. No a jak to vypadá? Už je to jenom 700, 800 momentálně. Je vidět, že Iné opravdu srovnávají. Vypadá to na velmi vyrovnanou hru. 2-0-1 Staník. Jo, Iné vypadá to, že se vrací pomalu do té hry. Dost nevynucený chyb od Sinners a teďka Iné budou hledat další engage. No, Lian dostává depth charge, přerušený engage od Liana. Orno je ještě docela daleko, je tady Mike Pervade. Iné jsou tady teď v pěti, otáčí to do Liana. Honda Tolec si získá další kill. Mike už nemá své účku, ale nikdo nemá dost životu. Blue to ještě otáčí, Iné musí kajtit dozadu, ale Staník ten nekajtí. Ten dává distortion a bere další kill. Máme z toho 2-2, pokud se nepletu, ale pokračujeme dál. Esko jde do fleše, Orno má teď dost životů, Staník používá distortion dopředu a podívej na ty healthbary, kdyby teď tady přišel Deadly Flourish, tu Rushot Barrage možná nevyzbírá nakonec killy, ale tohle teda byl pekelný fight. No a jiné, nakonec můžou být ještě rádi, že z toho vyvázli relativně slušně. 2-2, to je určitě něco, s čím budou relativně spokojení, protože Sinners tam už si nemohli dovolit jít dál pod tu věž.
Jiné tady začali ale lépe, protože byli připraveni hnedka v 5 hráčích. Musel tam přijít teleport právě od Garpa, který potom dost pomohl Sinners. Navíc tam nebyl úplně ten dobrý fokus, Lian byl prostě zademidžovaný až na tom závěru. A možná, kdyby tam přišla lepší koordinace ze strany Jiné, tak ten fight mohl vypadat ještě o něco lépe pro ně. Takhle Sinners přečkali to nejhorší a Ordno, ten se potom mohl samozřejmě pustit dopředu. Staník ještě dost nešťastně se tam vrátil na toho klona, takže za chvilku uvidíme, jak Ordno tam trefil svoje chains. A mám z toho byl ještě kill, každopádně i ne, z toho unikli s minimem životů. Bohužel pro Pioka se mu nepovedlo trefit nikoho svojí ultimátkou. Ale i přesto, pro Iné je tohle určitě pozitivní zpráva, protože za to vlastně ztratili jenom draka, ta gold lead se nezvyšuje, počkej, teďka Blue jde dopředu. Blue jde dopředu, ale podívej se na pozici Dendroka, on flankuje Orna, tady je depth charge a Orno dostává delete, je tady ale Lian a Eskos plus Garpem jsou dost daleko, tohle je 4v4, ale Blue je až moc deep, tohle se by měli Iné zvládnout tu kajtit a tak se i děje. Iné Equalis najednou vedou na goldy a Staník tady venčí Liana na svém chainu. Mike Pervej teď ještě kajtí, teď dozadu všichni hráči tady utíkají, je tam curtain call, kdyby to Esko chtěl ještě podpořit, ale Staník hraje fakt strašně dobře, stejně tak i Piok. A vypadá to, že tihle dva hráči budou tím rozhodujícím faktorem tohle duelu, ale ta LeBlanc na to se tak krásně kouká. Souhlasím, 3-0-4, 7 staků na jeho ringu. Takže parádní zatím výkon od Staníka, vypadá to, že je přichutí, že chce získávat kill za killem. Na druhé straně Piok pořád hrozí, ale rozhodně není třeba tolik vidět po té povedené early game jako právě Staník. Takže ten midlaner to vypadá, že opravdu zatím je tím hvězdným hráčem toho zápasu. 9-7 teďka pro Iné, sice na goldy je to úplně vyrovnáno, ale po té early game, kdy to vypadalo opravdu v těch prvních minutách hodně nebezpečně ze strany Sinners. To vypadá o poznání lépe, Staník se znovu pouští dopředu, na tohle je potřeba dát pozor, tam kdyby padnul ten snare od SK, tak by to mohlo dopadnout hodně špatně pro Blue. Jiné, ti jsou teďka v tempu, ty mají držení a kontrolují tenhle ten zápas aktuálně a z toho samozřejmě plyne tenhle ten result, Ordno za to bere alespoň first break goldy na té botlane. Hra tedy velmi vyrovnaná. A je vidět, že Sinners můžou klopítnout a že Iné můžou trápit tyhle silné týmy. Ale co se týče Orna, tak i když se mu úplně nedaří momentálně ty skirmiše, tak Orno exceluje v teamfightech. Ale teď je tady Gale Force pro SK, díky tomu se vyhýbá Solar Flare, měl tam ještě svůj cleanse, takže úplně v ohrožení života nebyl, ale pěkně využitej tenhle mythic item. Sinners plečí na mid lane, ale Orno v teamfightech je jako fuck beast a pořád bych ho neodepisoval, pořád může udělat opravdu hodně. Oblivion Orb, dokončený pro Staníka, samozřejmě proti tomu Silencovi, je zrý, ale samozřejmě Lian mají ve svém kitu nějaký ten lifestyle k dobru. Když jsou to runy, ať už to budou ty následné itemy. Tak Oblivion Orb, ten se hodí vždycky, zvlášť proti tomu Silasovi. Je to tak. No a teďka se nám samozřejmě hra trošku zpomalí za minutu. Tam bude další drak, ten už by si, toho by už si i ne, neměli nechat ujít, protože aktuálně Sinners vedou na draky 2-0. Ta souvola už je pro ně relativně blízko a s tím, že se ta hra trošku vyrovnala, už by tady i ne určitě chtěli kontestit. Počkej, teďka jdeme do fightu, je tam i teleport od Sinners. Tonda má svůj flash, otázka je, kdy se ho rozhodne použít. Teď už je pozdě. Měl přijít na ty chainy od Orna, ale Orno tento trade za flash svůj. Dinrock teď bude ultit směrem do bezpečí a rovnou si sebere své raptory. 50 vteřin, a to bude deficit Ornova flashe a Dinrockový ultimátky na boj o Soul Point. Je to jenom teda Cloud Soula. A tedy Iné by klidně mohli říct, že tohle pustí, ale otázka je, jestli budou chtít. Dinrock se nachází teď v nepřátelské topside, jsou tam ale pingy od Garpa a taky pingy od Liana, který jde bojovat proti Staníkovi Distortion směrem do bezpečí. Když Staník neskočí zpátky, tak by to měl zvládnout. Ale ta vize, ta je výborná, pro tým Sinners v Dragon Pitu, tam nejde vidět vůbec nic.
pro Inae, pokud se nepletu, tak tam opravdu není ani jedna Varda. A otvíráme na Pioka, curtain call. Teď netrefený, třetí shot, ale Piok, počkej, Piok si to jako jde. Za kolik ten čtvrtý hit byl? No, Esko získal sice kill, ale Piok tam dobře nakonec. A je to mrtvý Marksen za supporta. Ale... Je to tak. A teďka Inae berou ještě týr jedničku na midlane, kdy by mohli pokračovat s tím, že právě Sinners berou toho draka, nebudou tady úplně ready o tohle contestit. Dobrý, pohodně trade, tohle se mi líbí, jakože Inae, pokud bych je za něco fakt pochválil, a co bych, ale to, že ti hráči jsou individuálně dobří, tak to asi víme, jo? Ale za co bych je pochválil, tak je, jak jim to za tak krátkou dobu, dejme tomu, funguje dobře jako tým. A že mají vlastně dobrý makro. Hmm. To je, nebo jako dobrý samozřejmě, chyby tam asi budou, kdyby jsme to porovnávali s těmi největšími soutěži, ale tady na Mastercard Point Masters, tak opravdu si myslím, že jsou jedním z těch lepších makro týmů, který tady máme, samozřejmě Sinners, Esuba, tak by měli být kruček napřed, hlavně těm rozsáhlým coaching staffům, ale je vidět, že Taylor to trošku smurfí. Jo, jako v tomhle tom určitě s tobou souhlasím, na úroveň naší ligy si myslím, že i ne, jsou na tom docela dost slušně. O tom svědčí vlastně i fakt, že early game většinou prohrávají, což na to, že mají 2-2, tak by si ani nemusel říct, ale právě díky tomu, že dobře vlastně hrají takticky, že dokáží právě dobře kontrolovat mapu a dobře odpovídat na soupeře, tak právě proto se jim zatím daří tak, jak se jim daří. Uvidíme, jestli tady dokáží ještě potrápit Sinners, tím mají náběh na tu Soulu, která je velice blízko, ale za 5 minut si myslím, že, nebo za 3 minuty, už tady Inae určitě budou ready fightit Garbry dopředu, ale z tohohle asi žádná velká akce nebude. Sinners tlačí na midlane, chtěl by si vytvořit vizi a dále mít kontrolu v soupeřově jungli, což je samozřejmě jeden z klíčů k úspěchu. Už jsme viděli, že se jim několikrát podařilo soupeře odchytit. A určitě tohle je třeba cesta, jak zvyšovat naopak ten lead, ne? Aby Inae tady zůstávali a drželi se, tak jak se jim to zatím daří. Hezko bude clearovat midlane. 2 minuty 54 vteřin. To je timer do Souly. To je timer, který by asi neměli respektovat. Stopwatchky, poté dokončené pro Staníka. A já si myslím, že Staník by mohl one-shotnout klidně Pioka. Uvidíme, jestli tam přijde Serilda, jestli tam přijde ten Frozen Heart, protože samozřejmě proti Dinrokovi, proti Majkovi a proti Eskovi. To byl dobrý item, ale za mě, co by mělo přijít pro Pioka, tak asi Hexdrinker. To je item, který prostě momentálně ti může zachránit život před tím nejvíc nebezpečným hráčem a to prostě Staník je. By the way, už je Esko, má 2 itemy a pokud bude mít Dark Harvest ready, tak s tím kolektorem a 4. hitem to je jako hodně, hodně poškození pro tohohle z toho borce. Pro Lukáše, který se vlastně poprvé ukazuje v první lize, 2 splity v Gaming Team Kravaře. Hitpoint Challengers přináší svá ovoce. Proky, jaký máš rád ovoce? Ananasy. Samozřejmě rozpálený ananasy, co pamatuju ještě z roku 2013 od Gornyho, mě donutili zamilovat si tohle ovoce. A. Co ty? Ale já přemýšlím. Máme ještě chvilku. Asi citrusové plody mám nejradši, nebo jahody. A jaká je tvá nejoblíbenější zelenina? Zelenina. Rajče. Jo, rajče mám taky rajče rád, ale super. Asi spíš meloun. Ono to jako zavání jako ovocem, že jo, ale... Rajče je taky ovoce. Rajče je ovoce. Jakoby ne, ale jo. Rajče není ovoce, ne? Fakt? Já jsem si, že rajče je zelenina. Okay, já, vím, ale že já to beru jako zeleninu, protože když si jdeš ho nakoupit, tak je to v zelenině. No a když ale... si dáš zeleninový salát, tak do toho nedáváš meloun, ale rajče. Vzhledem k tomu, že jakoby, to roste nad zemí, že jo, tak by to mělo být ovoce. To je pravda. To dává smysl. Jo, to jo. Asi jo, já nevím, nebudem se tady pouštět do těchhle si kdyba. Tak je to je nejoblíbenější jídlo ještě celkově, ať to ukončíme, protože za 40 vteřin budeme fightit o Soulu.
Ne, pojďme se radši připravit na to, jak budou vypadat právě ty nadcházející teamfighty. My jsme tady hodně zmiňovali Staníka a když už jsme u toho... Staníkovo nejoblíbenější jídlo. Teď momentálně asi pijok, protože na tom se potřebuje trošku nafídit a potřebuje ho odstranit. Z toho duelu samozřejmě Sinners opět kontrol na Riveru, ale tohle už jim jejich oponenti neodpustí, tohle jsou už jiné. Půjdou kontestit. Ale Vizi tady opravdu nemají. Ale půjdeme fightit. Solar Flare otvírá Esko. Opět dobrý Gale Force. Dívejte se, jak se jiné pozicují. Kde je Staník? Teď momentálně bude. Začali stát na vardě. Trušot baráž. Dinrock na polovině životu. To není úplně nejlepší. Staník hledá Changlera. Mike Pervade má rychlý teleport Staník. Jeden distortion dopředu. No, odhalení jeho oponentů, ale ta vize je výborná od Sinners. Ten drak padá neskutečně rychle. Tohle by jiné ani neměli stíhat. Možná Dinrock pomocí Učka, ale drak už pomalu padá a je to tak. Soulu berou Sinners, ale půjdeme do fightu. Tonda ještě kupuje spoustu času, ale Lian v tom Učku a ten Kite. Ty nástroje, který tady Sinners mají a obrovský valí u Karmy, je pro jiné prostě až moc. Orno krade Oliverovo Učko. Staník zatím venčí někoho backline, to byl Piop. Ale kill se mu najít nepovedlo, je to naopak právě Marksman týmu Sinners, který získává kill na Staníkovi a tohle je čistý ace, tohle je Soula a bude to i Baron. Pro jiné to vypadalo hodně nadějně chvíli, tam nebyly vůbec špatné pozice, ale Sinners tam dobře začali toho draka, já s tebou souhlasím, tady se opravdu hodně ukázala síla Karmy, protože tolik damage, co tady Sinners vydrželi, i přesto, že do nich celou dobu sypal svůj curtain call Esko, tak je to vůbec nemrzelo, oni tady přežili strašně dlouho, potom díky těm shieldům se rozběhli dopředu a potom už to byl přejezd. A Staník, ten tady se zkoušel něco najít, právě na Pioka, ale toho damage tam zkrátka nebylo dost, nebyl tam úplně dobře trefení ty všechny důležitý summonery. Z toho plyne, že právě Piok si pošmáknul. Nakonec na Staníkovi a Sinners jsou teďka v hodně slušným vedení po tom, co získali Barona Nashora, tak už se tam rýsuje 5000 goldů. Navíc ta Soula, ta jim určitě hodně pomůže, i když to není ta třeba nejoblíbenější, tak přece jenom Cloud Soul pro Leonu. Podívej se, Honda tohle znovu v problémech. No jo, Toník je opět na procházce, ale ne, na to je úspěšné. Sedmá smrt pro tohle borce. Sinners teď můžou jít brát tier 1, tier 2, otevřít si trochu víc mapu a dostat se blíž vysněnému skóre 5-0. Jiné bojují do poslední chvíle, tohle by mohlo být. Orno má k dispozici svůj teleport, ale Dinrock se Staníkem to nakonec ani nebudou zkoušet. Tohle za mě možná, on tam není Tonda, to je pravda. Není tady support týmu jiné Qualys. Kročí dál, tady otvíráme. Curtain call zapnutý, ale Blue blokuje většinu těch shotů, takže toho poškození tam opravdu nebylo dost. Staník se dostane trochu pouku na cestu. A pojď ty Hellbary týmu jiné jsou malý. Piok mě decimuje své oponenty. No a tedy Sinners vypadají, že by chtěli končovat tenhle zápas v následujících pár minutách. Tady už je pro jiné strašně těžký něco vymyslet. Ty to tam Staník společně s Dinrockem vymýšlel docela hezký flying, ale viděli jsme, že jo, když tam nebylo Orno, to by to byla 4v4, navíc i právě midlaner Sinners měl svůj teleport ready, takže by se mohl připojit tomu ke svému týmu, nebo tam prostě rozběhnout, protože byl na horní straně mapy. Honda tohle si chce něco zkusit. No jo, možná poslední fight, Solar Flare netrefená, Staník používá svůj distortion do bezpečí, ale Honda tohle spadá a Sinners dávají double kill Piokovi. A připisují si tímhle své páté vítězství, protože jiné, já nevím, co by tady kluci museli ještě vymyslet pro to, aby zvládli zvrátit výsledek tohoto zápasu. Hra to byla sympatická, ale přesto Sinners vyhrávají, mají tam těch 10 litrů gold lead a Pio spolu s Bluem a Lian nám ukázali opravdu fantastickou hru. Orno, opravdu znovu dostal ten svůj feel v teamfightech a chudák Garp, ten roll se víc sajt. Je to tak. Tady bych řekl, že pro jiné to nevypadalo vůbec špatně, ale jakmile tam přišly ty nejdůležitější itemy pro Sinners,
tak oni už převzali kontrolu nad hrou a tím, že vlastně měli ty nastakované draky, tak si pohodlně došli pro to soulu. No a i ne, i když sympatický výkon, tak nakonec poměrně rychle se ta hra převrátila právě ve prospěch Sinners. Dobrá práce od nich, samozřejmě tohle chceme vidět od našeho jednoho z nejsilnějších týmů, co nejvíce. A i přesto si myslím, že i ne, tady můžou být spokojení s tím, jak se předváděli. Mně se taky hodně líbilo, sympatický pokus, Staník, pěkně zahraná LeBlanc, už jsme se tady o tom bavili, celou tu hru, pravdu, myslím si, že i ne, stačí ještě víc trénovat, podívat se na ty určitý chybky individuálně, to tam rozhodně je a potom samozřejmě v těch playoffs a v BO5 sériích, tak by mohli své soupeře hodně trápit. My teď přidáme slovo na rozhovor a pozápasové studio, takže si užijte Ondru, on vám řekne samozřejmě ty nejkrásnější věty, které můžete slyšet tady ve Svitavské fabrice a doufám, že budete dál fandit. Nikam neodcházejte, dneska nás čeká ještě 7 zápasů, parádní soutěž o RPčka a vy teď ještě můžete hlasovat v anketě o MVP. Proky, kdo je tvůj kandidát na MVPčko? A za mě asi Pijok, vzhledem k tomu, jak dobře hrál. To můžeš mít samozřejmě svůj názor, to já ti neberu, ale jenom abych ti to odůvodnil, tak Pijok podle mě skvěle zahráli tam tu 2v2 samozřejmě na botlane, hodně killů tam padalo, potom se dobře dokázal vyhnout Staníkovi s jeho LeBlanc, dokázal tam proti němu ukořistit, myslím si, že skoro solo kill, když mu tam samozřejmě někdo pomohl, tak pro mě je to Pijok, pro tebe Trablu. No, pro mě je to celkově asi botlenka, oni hráli fakt výborně spolu, takže souhlasím a nedivím se, že jsi zvolil Pijoka. Já se trochu asi přikloním k Blueovi od něco víc, ale je pravda, že Pijok hrál fakt nádherně. Naštěstí to není úplně na nás, ale vy teď můžete hlasovat v anketě na našem Twitch kanále Hitpoint.cz, takže tam dejte pěkně vědět, kdo si myslíte, že si zaslouží MVP za tuhle hru. A za malý moment budeme zpátky s hrou číslo 2.